Vážení diváci, my vám dnes ukážeme příběh jedné hračky, Puntíka, který se jednoho dne ztratil ve vlaku. Zůstal úplně sám v kupé, ale do toho kupé přišla paní. Je, ale to je ale nějaká hezká hračka, kdo to tady asi zapomněl, začíní a má pomoct čím. Dobrý den, Jezerti. Ale průvodčí tady prostě nějaké dítě zapomněla nějak tuto hračku. Děkuji na sílu, radši dám do strany a nalezu. A pan průvodčí odnesl Puntíka do strát a nahoru. Ale tam ještě nebyl sám, byl tam ještě panenka. A jak tak Puntík na panenku koukal? A Puntík a panenka koukal do Puntíka. Tak se do sebe zakoukali. Jenomže protože nebyli živí, tak si nemohl říct ani ahoj. Jenže přišel. Je, to je krásná hračka. Já si ji vůbec vydám. A ne, nezmeš. A pejsek kluka zahnal. A vzal Puntíka a odnesl ho. Puntík ležel na louce a díval se do nebe. A tu přišla laň. A tu přišel zajíc. Ahoj. Ahoj. No, povídám. Asi nevím, že mám bílou zapožitel. Co říkám? Bílo. Co se stalo? Mohla, ale by se dala měsíce. Čau, mám basta fuk. Co si to stalo, já se můžu hýbat. Oživila jsem tě. Láň, mohla bych mě prosím odnést zpátky na nádraží. Potkal jsem tam jednu panenku. Čokoládovým rokem! Ano. A Láň odnesla Puntíka zpátky na nádraží. Ahoj panenko, já jsem se pro tebe vrátil. Jenže já jsem přišel. Pejku, pomoct! A pejsek zase kluka zahnal. Pejsku, prosím, vezmi mě a panenku a odnes nás na louku. Na louce už čekali kamarádi. Zajíc a Láň. Kamarádi, mohli byste prosím oživit a i moji kamarádko panenku? Ano, jasně. Víno! Ty čokolády v mrakem byly dobrý. Co se stalo? Mohla bys prosím oživit a i moji kamarádko panenku? Jsi zavolat měsíce? Ano, měsíc. Čau, mám basta fuk. Panenko, půjdeš se mnou zpátky domů za Tereskou? Moc ráda, já jsem totiž ještě nikdy nikomu nepatřila, jenom paní koupil do soucerku a zapomněl mě ve vlaku. Ale mohla bys nás odnést do města? Ano, ne, do města se bojím, ale nás na kraji lesa. A Laň vzala Puntíka a panenku a odnesla je na kraj lesa. 1, 2, 3, 4.
za houby, já ani nevím, co to jsou za houby. Tam asi je taky bez drát, já jim tam babičce. A houbař přišel za babičkou. A babička odnesla puntíka i panenku do města. Co tady bývá? Panenko, tady to poznávám, nechci nevyskočit. Tak jo. To už s panenkou s puntíkem vyskočili babičce z pašky. Jenomže přišla kočka. Je. Vyprávěli svůj prapodivný příběh každý večer před spaním. A to je i konec naší pohádky. Dobrou noc! Dobrou noc! Dobrou noc! Nebo dobrý den!